Zdravím tě u nového videa, tohle video bude vlog z Chorvatska. Ukážeme si v dnešním vlogu cestu, ukážeme si barák, kde budeme bydlet těch 9 dní a ukážeme si tu krásu, tu přírodu kolem. Takže nezapomeňte dát like, subscribe se zvonečkem, něco hezkého napiš do komentu a jdeme na videjko. Tak jo, dorazili jsme tady na náš barák, náš apartment. Bydlíme úplně v posledním patře, v šestém. A za chvíli vám ukážu, jaký je tady odsadní výhled. Ale vrhneme se teďka na to, jak to tady všechno vypadá. Takže já jsem si to takhle otočil a vlastně jakoby můžeme jít na to. Tady jsou dveře. Wow! Vlastně odsaď přijdete a jo, tady jsem já, ahoj. Tady vlastně odsaď přijdete, tady máte takhle jakoby velký prostor, velký obývák, jo, jídelní stůl, tady budu spát já. Mám televizku, své věci na natáčení, klimatizaci rovnou. Tady máte vlastně jakoby takhle kuchyňku, jo, tady lednička. Myčka, trouba, mikrovlnka, sporák, prostě všechno, jak má být. Na balkon se potom ještě dostaneme, teď vám ukážu vlastně další pokoj, kde vlastně se bude spát takhle, kde spí jedni hosti, tady druhý, jo, taky pohodka, tady skříň, jo. Zase já, ahoj. Tady vlastně máte další klimatizaci, jo, takhle na dveřma jsou všude klimatizace. A tady jsou další dveře a to jsou dveře do koupelny. Tady máte i pračku, což je úplně mega super. Boiler, záchod, umyvadlo vlastně s takhle s hezky rozsvícejícím zrcadlem. Akorát, jak to funguje? Tak nevím, ale vím, že to šlo zmáčknout, že jsem to před chvílí dělal, nevím, proč to teď nefunguje, nevím. Tady vlastně máte výhled hezky, takže když jakoby trůníte na záchodě vy, tak se můžete kochat takhle krásně ven na přírodu. Nice. Tady je sprcháč, jo, a vrhneme se dál na ten balkon, který vám ukážu. To jdete vlastně takhle přes kuchyňku, tady máte velké dveře.
Tady je ta klimatizace a takhle je krásně balkon. Vám to ukážu takhle z dálky. Jo, pohodička. Krásný velký balkónek. A tady je takhle krásný výhled. Tady hnedka, tohleto černý, tak tady je plodine, je tam kick, je tam fitko, kde budu chodit 3x týdně. A vlastně jsou tam další jakoby takovýto centrum. Tady vlastně máte nějakou zříceninu, nějaký castle, hrad, prej. Tady hnedka dole máme Barbara. Tady je nějaký známý kostel, prej. Tohle to kam ukazuju prstem. Jo, a takhle to tady jakoby vypadá. Tady máme takhle výhled. Jo, a počkat, ještě vám ukážu takhle výhled nahoru. Tady máte takhle výhled, kde asi nejspíš brzy v dalším videu půjdu nahoru, na tamhle úplně, tamhle nahoru na ten kopec. Takže tak. Takhle to tady vypadá krásně. A jo. Potom vám ukážu zase ještě tady v tom videu to moře, jak to tady vypadá. A tak. A určitě se máte na co těšit. Budou tady nejmín 3 videa, by měly tady z Chorvatska vyjít, takže tak. Takže doufám, že zatím se videjko líbí. Nezapomeň dát like, nezapomeň dát odběr se zvonečkem, nějaký hezký komentářík. A určitě natočíme i videjka z fitka a takhle. Takže se máte na co těšit. Nezapomeňte, důležité odkazy jsou dole v popisku videa. A máte tam i odkaz na můj Instagram, kde se blížíme k 25 tisícům follow. Takže budu mega moc rád. To je asi všechno. A můžeme se jít vrhnout vlastně k tomu moři. Let's go! Tak to je konec tohohle videa. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň zanechat like, nezapomeň dát odběr se zvonečkem, nějaký hezký koment a určitě se můžete těšit na další videa z Chorvatska. Takže jo, mějte se krásně, děkuju za to, že jste dokoukali až sem a vidíme se u dalšího videjka. Ahoj!